dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dámy a pánové, dobrý večer. Já samozřejmě taky žiju mistrovstvím světa ve fotbale, takže sleduju ty zápasy, které stihnu a které mě baví. A teďko samozřejmě žiju urugvajským hráčem Suárezem, co se pokouší žrát prostě hráče toho protimužstva. Mě to fascinuje a když jsem to viděl poprvé, tak jsem tomu nemohl věřit. Teď oni to pořád opakovali a on opravdu hryže. A pak si držel zuby, že to bylo jako tvrdý. A já byl úplně konsternovaný. A pak jsem si říkal, tak proč mu nedají nažrat před zápasem? Ale pak jsem si uvědomil, no on jestli je to kanibal, tak to není jednoduchý, co mu uvařit, že jo. Že by mu dělali pečeného mladého fotbalistu, to by asi nešlo. Ale tímto mistrovství se ta dostalo úplně jiný šmrnc, zejména když se jde z Uruguay, tak mě stačí, když se protihráči vrátí kompletně v 11, tak to považuji za úspěch. No a pak mám, dámy a pánové, ještě organizační změnu. Tento pořad půjde už teď od léta v reprízách a potom i v nové sezóně ve středu. Ve středu po 9:30. A to proto, že podle jednoho takového trošku nemravného serveru ve Spojených státech, kde udělali průzkum, to je takový server, kde se lidi seznamují, hlavně za účelem takového sexuálního setkání, se zjistilo, že největší hustota nevěry je ve středu. To den, kdy se lidi z celosvětově dopouštějí nejvíc nevěry, no tak se nedivte, že se snažíme těmhle nešťastným dvojicím najít alternativní zábavu.